qualities mentioned here in Ephesians 4, starting with verse 1. Hodinky člena vedoucího zboru Samuela Herda za 25 000 dolarů, které je možné vidět v televizi Svědků Jehovových v broadcastingu z února 2015, nejsou jediným luxusním zbožím, s kterým se elita Svědků Jehovových hrdě vystavuje. Co se týká samotných hodinek, které má na ruce člen vedoucího zboru Samuel Herd, jedná se o luxusní značkové hodinky Rolex Submariner z 18-karátového zlata, vykládané se safírovými diamanty. Tyto hodinky je možné si v současné době pořídit v cenové relaci od 17 000 až po 25 000 dolarů, v závislosti od doplňků, které si zákazník přeje. Providing you the opportunity to comment on this or answer it, Mr. Jackson, what that suggests is that Dalším podobným příkladem může být člen vedoucího sboru Jeffrey Jackson. V srpnu 2015, když byl Jeffrey Jackson vyslýchán před královskou komisí odpovědnou za zneužívání dětí v Austrálii, bylo možné vidět na ruce člena vedoucího sboru značkové hodinky, zlaté Apple Watch, které je možné pořídit od 17 000 dolarů a výše, v závislosti od přání samotného zákazníka. Drahé značkové hodinky, luxusní zboží nebo bohatství není žádným problémem. Problémem z hlediska křesťana se to stane teprve tehdy, když ti, kteří vlastní tyto věci nebo se těmito věcmi obklopují, říkají druhým, aby o takovéto věci neusilovali nebo je nevlastnili. Ve strážné věži z roku 2011 z 15. května je například napsáno, jaký mají mít křesťané postoj k luxusnímu značkovému zboží. Děti a dospívající by neměli věřit všemu, co se uvádí v reklamách, a neměli by se nerozumně domáhat toho, aby jim rodiče kupovali drahé značkové oblečení či jiné věci. Každý člen rodiny by měl projevovat sebekázeň. Přemýšlej také, jak to, že si nějakou věc koupíte, ovlivní vaši připravenost na příchod syna člověka. Každý by měl projevovat víru v Jehovův slib. Rozhodně tě neopustím, rozhodně tě ani nezanechám. Dalším příkladem toho, co učí společnost Strážná věž o vztahu k bohatství a luxusnímu zboží, je možné vidět v časopise Probuďte se z roku 2011 ze září, kde je napsáno toto. Pokud jste si i pak jistí, že určitou věc potřebujete, můžete se porozhlednout po něčem takovém ve slevě, nebo si to pořídit z druhé ruky. Člověk také ušetří, když si nekupuje značkové zboží. Dále, spíše než pořizovat pro děti nejmodernější oblečení v drahých obchodech, zkuste sehnat nějaké nošené. Další vyjádření o bohatství můžeme slyšet z úst představitele společnosti Strážná věž, který říká na radním uctíváním toto. Námět, o kterém teď budeme mluvit, zní: dávejme si pozor na touhu po bohatství. Dnešní denní text je z Matouše 6:24. Pojďme se na něj podívat ještě jednou. Ježíš během kázání nahoře objasňuje svým učedníkům a ostatním posluchačům jednu všeobecně platnou zásadu. Všimněte si, jak tento verš začíná. Nikdo nemůže být otrokem dvou pánů. Existují nějaké výjimky z této zásady? Podle Ježíše ani podle Jehovy ne. A kdo jsou ti dva konkurující si páni, kteří jsou tak odlišní a o kterých se tu Ježíš zmínil? Na konci verše se dozvídáme, že je to Bůh a bohatství. Co tedy chtěl Ježíš svoje následovníky naučit? Že my jako křesťané nemůžeme dávat Bohu to nejlepší, což si právem zaslouží, a zároveň se hnát za bohatstvím. To je velmi důrazné varování. Předtím, jako půjdeme dál, odpovíme si na dvě základní otázky. První je, co je to pokrytectví? Odpovědi najdeme v publikacích společnosti Strážná věž. Strážná věž z roku 2015 odpovídá na první otázku, kdo je pokrytec. Výraz pokrytec pochází z řeckého slova označující řečníka nebo herce na jevišti, který často nosil masku.
Časem se tento výraz začal používat na kohokoliv, kdo něco předstírá, aby druhé oklamal nebo dosáhl svých sobeckých cílů. Podle publikací společnosti Strážná věž je pokrytec člověk, který je schopen předstírat něco, co si ve skutečnosti nemyslí nebo tomu nevěří. Určitým specifickým typem pokrytectví je také tolerance dvojích měřítek, neboli držení se dvou protichůdných principů nebo učení. Tento typ pokrytectví se často projevuje v rámci organizací, kde většina takovýchto lidí sice žije podle dvojích měřítek, ale v konečném důsledku si toho není vůbec vědoma, protože je pod velkým vlivem svých vůdců, kteří jenom něco předstírají, aby dosáhli svých cílů. Tento problém přesně definoval anglický spisovatel George Orwell ve svém antiutopistickém románu 1984, který je považován za nejzásadnější dílo 20. století. O problému dvojích měřítek napsal: dvojí měřítka znamenají schopnost držet se dvou navzájem si protichůdných přesvědčení. Dále Orwell napsal, jak organizace můžou mít velký vliv na podvědomí lidí, kteří jsou ovládáni svými vůdci, kterým bezhraničně důvěřují, a lidé dělají věci, které jsou očividně nerozumné. Orwell napsal: to znamená zvyk bez jakéhokoliv studu tvrdit, že černé je bílé, a to i proti jakýmkoliv jasným faktům. Představitelé společnosti Strážná věž vyzývají své ovečky, aby jim naprosto důvěřovali, i když by se to zdálo nelogické, jak je napsáno ve Strážné věži. Pokyny, které v té době od Jehovovy organizace obdržíte, se z lidského hlediska možná nebudou zdát praktické. Každý z nás je ale musí být připravený uposlechnout, ať už se budou jevit jako moudré nebo ne. Povedou totiž k záchraně života. Ale to, co o sobě říkají nebo co učí prostřednictvím publikací, vůbec nekoresponduje s tím, co je vidět a co si o tom oni sami myslí. V knize Hlasatelé je napsáno toto: všichni, kdo jsou přijati do zvláštní služby plným časem ve světovém ústředí svědků Jehovových, berou na sebe slib chudoby, stejně jako všichni členové vedoucího sboru a všichni ostatní členové tamní rodiny Betel. To neznamená, že vedou ponurý život bez jakéhokoliv pohodlí. Znamená to však, že se nestranně dělí o skromná opatření v podobě stravy, přístřeší a úhrady výdajů, jež jsou zajišťována pro všechny, kdo jsou v takové službě. Druhá otázka, kterou si musíme zodpovědět, je: jak působí na člověka pokrytectví, s kterým se může setkat? Jakákoliv nespravedlnost působí na člověka, který je citově zdravý, velmi negativně. Samotná Strážná věž o tom píše: ti, kdo se stali obětí nějakého pokryteckého jednání, prožívají silné emoce, jako třeba zahořklost a hněv. Ano, je jenom přirozené, že člověk, který vidí pokrytecké jednání jiných, může prožívat silné emoce. Člověku, který neumí emoce řádně vyjádřit, nebo se mu říká, že vyjadřovat emoce z nespravedlnosti je negativní smýšlení, se počase mohou projevit zdravotní problémy. Na druhé straně, neschopnost vidět jasné pokrytectví a držení se dvojích měřítek může být problémem člověka, který je již zmanipulován. Jak je to napsáno v knize Nenechte sebou manipulovat od Isabely Neyser-Eyck, kde je napsáno: cílem člověka, který s námi manipuluje, je donutit nás reagovat podle jeho představ. Samozřejmě, společnost Strážná věž udělá proto všechno, aby ti jakékoliv známky pokrytectví, které by si snad mohl vidět v rámci organizace svědků Jehovových, co nejvíce rozmazala. Před námi je ještě jedna kardinální otázka, ale předtím, jako si na ní zodpovíme, ukážeme si jedno krátké video, které bylo součástí regionálních sjezdů svědků Jehovových po celé zemi a demonstruje nám pokrytectví alá svědkové Jehovovi. My ho ale trochu poupravíme, aby nám pomohlo shrnout to, co jsme již říkali, a také nám ukázalo, co je nové v organizaci svědků Jehovových. Originální video nám ukazuje spolužáka jednoho svědka Jehovova, který si nedávno koupil značkové hodinky Apple Watch
na které si vydělal sázením. A teď se již můžeme podívat na naše video. Co to máš na ruce? Dostal jsem dárek od Jeffrey Jacksona, zlaté Apple Watch. Je to super, můžu být stále online na Watchtower Library. To jsou ty samé, co měl v té Austrálii, na tom soudě? Jo, ale on přece nemá žádný příjem a složil slib chudoby. To jo, ale jako člena vedoucího sboru se ho to netýká. Jo, a ještě ti pošlu na mobil odkaz na super internetový obchod svědků Jehovových. Jo, a je to tady, ten internetový obchod. Tak to se podívám. Je tady fakt všechno. Každý den nové zboží, auta, elektrotechnika, kuchyň, stroje. Ještě se podívám, zda to skutečně provozuje organizace Svědkové Jehovovi. Takže o nás, co se tady píše? Podpůrné služby Království AS je nezisková náboženská společnost, která se stará o potřeby svědků Jehovových ve Spojených státech. Cílem těchto internetových stránek je prodej stavebních strojů, nářadí a materiálů, které byly použity na stavbě Světového ústředí svědků Jehovových. Je to v souladu s duchem Ježíšových slov z Evangelia Jana 6. kapitola 12. verš, aby se nic nepromarnilo. Zajímavé, co má ale společného s výstavbou Světového ústředí? Hudební nástroje, zdravotní pomůcky, osobní auta, elektrotechnika. Zeptám se na to přímo Jeffreyho. Ještě nám chybí odpověď na klíčovou otázku. Proč existují v organizaci svědků Jehovových dvojí měřítka, zejména v otázce postoje k penězům? Odpověď na tuto otázku musíme hledat v samotném základu organizace svědků Jehovových. To znamená, že musíme jít do začátku vzniku organizace. Skutečně, jenom pravdivá historie vzniku současné organizace svědků Jehovových nám na tuto otázku dá odpověď. Co se týká pravdivé historie svědků Jehovových, do nedávné doby nebylo mnoho zdrojů, které by nám v tom mohly nějak pomoct. Až v roce 2014 vyšla monografie Historie svědků Jehovových A Separate Identity, která je napsaná na základě akademických standardů, tedy je založena pouze na prokazatelných pramenech. A právě tuto knihu vydatně využijeme v našem hledání odpovědi na otázku, proč existují v organizaci svědků Jehovových dvojí měřítka, zejména v otázce postoje k penězům. Během svého života pastor Charles Taze Russell dovedl své následovníky k přesvědčení, že veškeré bohatství, které nabyl, bylo získáno ještě před rokem 1879, kdy začal publikovat svůj časopis Watchtower, respektive před rokem 1881, kdy byla založena právní korporace Watchtower Society. Ve skutečnosti rok 1877 nebyl rokem, kdy Charles Taze Russell jako 25-letý ukončil shromažďování majetku, jak to prohlašuje společnost Strážná věž. Až do roku 1879 rodina Russellů normálně pracovala. Právě naopak, rok 1879 byl pro Charlese Russella začátek, kdy začíná ve velkém hromadit majetek. Jeho nástupce Joseph Rutherford v tom v podstatě pokračoval a také dnešní vedoucí sbor to dělá dodnes. Stejně jako Charles Taze Russell, také dnešní společnost Strážná věž zavádí své členy tím, že jim opakuje informace, které nejsou založené na pravdě. Například se chlubí tím, že Charles Taze Russell v roce 1863, když mu bylo 11 let, se stal obchodním partnerem svého otce. Ve filmu Svědkové Jehovovi Lidé se živou vírou část 1 je to proklamováno společností. Může nejvíc pomoci tím, že se bude věnovat obchodu a dobročinnosti. V pouhých 11 letech se stal společníkem svého otce, který vlastnil obchod s oděvy. Charles podnik postupně rozšířil a nakonec několik obchodů sám řídil. Tady máte naspět. Děkujeme.
Skutečností je fakt, že Charles Taze Russell se nestal společníkem svého otce v pouhých 11 letech. Společnost G.L. Russell and Son vzniká teprve v roce 1871, tedy kdy měl Charles Russell kolem 20 let. Společnost Strážná věž chce vyvolat dojem, že Charles Taze Russell prodává svůj podíl v jediné společnosti, kde pracuje, a v roce 1877 přestává shromažďovat majetek, tedy ve svých 25 letech, a začíná se věnovat pouze duchovním záležitostem. V té době začal prodávat své obchody, aby se mohl plně věnovat kázání. A já už se těším, že zapomenu na obchod a začnu nový život. A je to. Děkuji. Ať se vám vaše plány vydaří. Byl přesvědčen, že nejdůležitější je Pánova přítomnost. Kristova přítomnost není přirovnána k potopě, ale k Noémovým dnům. Ve svých 25 letech cestoval od města k městu a mluvil na různých veřejných shromážděních, na ulicích a v protestantských kostelech. Ještě jeden zajímavý moment je možné vidět ve filmu Svědkové Jehovovi Lidé s živou vírou, část první. Mladý Charles Taze Russell, který má 25 let, má již vyděláno 300 tisíc dolarů, nebo 120 milionů korun. Tato částka je ještě dost skromná, protože na konci 19. století bylo možné koupit slušný dům v hodnotě přibližně 5 tisíc dolarů. Takže skutečná hodnota by měla být podstatně vyšší. Ve 25 letech už měl majetek v hodnotě 300 tisíc dolarů, což by dnes odpovídalo asi 120 milionům korun. Nad touto informací je potřeba se jenom pousmát. V období občanské války, v době velké hospodářské krize v USA na konci 19. století, se stává z mladého prodejce luxusního pánského oblečení multimilionář. Ve skutečnosti po založení společnosti G.L. Russell and Son v roce 1871 se jejich obchod rozrostl přibližně na 5 obchodů. Na druhé straně je zřejmé, že Charles Taze Russell disponoval obrovským měním. Proto otázka, jak ho získal, vyžaduje odpověď. Odpovědí je, že Charles Taze Russell shromážďoval majetek od založení společnosti G.L. Russell and Son v roce 1871 až do své smrti prostřednictvím desítek obchodních společností, které buď založil, nebo jako společník se podílel na jejich ziscích. V tomto videu nebude prostor se každé této společnosti zvláště věnovat. To bude úkolem dalších našich videí na našem YouTube kanále. Pro tyto účely bude dostatečné, když jenom některé firmy vyjmenujeme a stručně popíšeme.
Tento výčet společností, ve kterých Charles Stace Russell figuroval, není samozřejmě úplný, ale pro tyto účely plně dostačující. Nebude asi překvapením, že běžný svědek Jehovův tyto informace neměl možnost slyšet, nebo se mu budou zdát nějak přehnané, ale naštěstí nejsou jediným zdrojem těchto informací archivy obchodních společností nebo státní archivy. Ale mnoho informací se můžeme dozvědět přímo z publikací společností a také ze soudních spisů, které odkrývají mnoho stovek stran informací o obchodních činnostech těchto společností, které byly nuceni stanout před soudem a takovýchto případů jsou desítky. Odpověď na otázku, proč existují v organizaci svědků Jehovových dvojí měřítka, zejména v otázce postoje k penězům, je zřejmá. Protože samotný Charles Stace Russell, zakladatel dnešních svědků Jehovových, dokázal mistrně schovat svoje obchodní aktivity za roušku náboženské činnosti a tento koncept organizace svědků Jehovových zůstal až do dnešních dnů. Pojďme se ještě v krátkosti podívat na druhého prezidenta společnosti Josepha Franklina Rutherforda. Přepichový život hlavních představitelů společnosti se stal již jakýmsi standardem. Joseph Rutherford v době největší krize ve Spojených státech vlastnil dva Cadillaky, kterých bylo na celém světě kolem 80 kusů. Samotný Rutherford předpověděl v brožuře Miliony nyní žijících lidí nikdy nezemřou, že v roce 1925 se vrátí staří věrní starého zákona. Proto se rozhodl, že jim postaví luxusní bydlení v San Diego, které nazval Betsari. Když se proroctví nesplnilo, žil tam pak pouze samotný Rutherford a po jeho smrti se toto místo prodalo, aby se na tuto skutečnost zapomenulo. Betsarim, neboli dům knížat, je již známý, ale zajímavostí je to, že nedaleko od domu knězů se nacházel již méně známý Bet Shan, neboli dům ochrany. O tomto domě je zmínka pouze jedenkrát, a to v časopise Útěcha z roku 1942, kde bylo napsáno. Nové místo bylo téměř v centru nemovitosti, které je známé jako Bet Shan, které je zhruba o velikosti 75 akrů, odděleno asi půl míle širokým kaňonem. Tato nemovitost patří společnosti Watchtower a nachází se tam jeden malý a jeden velký dům a několik příbytků a skládá se z několika ovocných stromů, ze 7 akrů obdělávané půdy a dále ze 65 akrů neobdělávané skalnaté půdy nevhodné ke kultivaci. Bet Shan měl trojaký význam. Byl určený pro bydlení knížat, byl pohřebištěm pro Rutherforda a měl poskytovat ochranu před Armagedonem. Za účelem ochrany před Armagedonem byl v podzemí Bet Shanu vybudovaný bombový kryt. Tato informace se stala známou a proto společnost Strážná věž to kategoricky popřela v časopise Strážná věž z roku 1940, kde napsala. Nějaká nedůvěryhodná osoba je zodpovědná za to, že se šíří zpráva, že se v Betsarimu vybudoval bezpečnostní kryt a že byl postaven společností. Tato zpráva je absolutní nepravdou. V teokracii by bylo lepší, kdyby se šířila dobrá zpráva spíše než falešné představy některých. Společnost Strážná věž nám dodneska na otázku, zda byl v Bet Shanu vybudován bombový kryt, neodpověděla, protože ve Strážné věži zmiňuje Betsarim a ne Bet Shan. Skutečností je, že Joseph Franklin Rutherford sice nebyl tak podnikavý jako jeho předchůdce Russell, ale neměl žádný problém utrácet $100,000 z dobrovolných příspěvků jeho spolubratrů na realizaci jeho velkolepých projektů, o kterých jsme se zmínili. A co dnes? Doba, kdy společnost vedli jednotlivci, je již minulostí. V současnosti vede společnost 8 mužů, kteří se chtějí mít také dobře a nechtějí žít hůř než Russell nebo Rutherford. Proto si stavějí komplexy budov, které jsou luxusně vybaveny, a to díky dobrovolným darům a dobrovolné práci svých spolubratrů. Na závěr si řekneme jednu pravdu, která v životě skutečně platí. Je napsaná ve Strážné věži. Ze všech lidských žádostí a vášní, zákonných i nezákonných, je láska k penězům jedna z nejsilnějších.
Na rozdíl od touhy po sexu nebo po jídle, může posedlost penězi být trvalá a neukojitelná. And it's good for us who live there. It's such a beautiful place indeed. And so restful. All of us feel like we have been able to add years to our lives. We can hear birds sing, crickets at night, frogs. Every now and then there's an eagle that flies over. Bear. And snakes. But we've been warned, watch out. We know what to do. And we're just enjoying ourselves as much as we possibly can.